Fila Racing Academy je vlastně intenzivní trénink pro jezdce, kteří mají zájem se zlepšit, jezdit trošku rychleji a hlavně bezpečněji. Odehrává se to většinou na akcích EV Racing, věnuju se tomu jezdci celý den, máme vždycky nějakou teorii, kterou probereme, vysvětlíme si to, proč to tak je a jak to funguje, vyrazíme na okruh, vyzkoušíme si to, mám kamery vepředu i vzadu, takže pak ten jezdec jasně vidí, kde dělal chyby, jezdíme maximálně ve 3 lidech.